Video bylo financováno z SF projektu Západu České univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si ukážeme řešení složitého obvodu. Velikosti prvků jsou uvedeny vedle schématu a naším úkolem je určit proud protékající rezistorem R4. Na začátku se musíme rozhodnout o tom, jakou výpočetní metodu využijeme. Příklad by bylo vhodné řešit pomocí smyčkových proudů v případě, že máme k dispozici výpočetní software. Například Wolfram Alpha, MATLAB nebo další. My ale příklad budeme řešit v ruce a využijeme transfiguraci trojúhelníku na hvězdu, superpozici, napěťový dělič a Ohmův zákon. U tohoto příkladu jsme nuceni využít transfiguraci trojúhelníku na hvězdu proto, abychom byli schopni obvod zjednodušit a provést jeho podrobnější analýzu. Transfigurací nahradíme rezistory R2, R3 a R5, rezistory RA, RB a RC. V popisu videa najdete odkaz, kde je podrobné odvození vzorců pro převod trojúhelníku na hvězdu. Nyní, po provedení transfigurace, si můžeme překreslit náš zadaný obvod do nové, pro analýzu příjemnější podoby. Nyní již můžeme bez problému použít princip superpozice a pravidla pro sčítání odporu. V dalším kroku nahrazujeme zdroje U02 jeho vnitřním odporem a provedeme částečnou analýzu obvodu. Neboť nepotřebujeme znát každou informaci o obvodu, ale pouze proud IR4 s jednou čárkou, tak nám stačí sečíst rezistory a pomocí napěťového děliče zjistit napětí. A pomocí Ohmova zákona nyní určíme námi hledaný proud. V tomto kroku nahrazujeme zdroj U01 jeho vnitřním odporem a stejně jako v předešlém kroku určujeme proud IR4 se dvěma čárkami. Nyní již známe oba dílčí výsledky a můžeme vypočítat skutečný proud protékající rezistorem R4. Protože oba proudy mají shodný směr, tak výsledný proud teče stejným směrem a jeho velikost je součtem velikostí IR4 s jednou čárkou a IR4 se dvěma čárkami. Použitý postup je díky zadání rychlejší než při použití smyčkových proudů. V případě, že bychom chtěli provést úplnou analýzu, by ale metoda smyčkových proudů byla výrazně efektivnější a rychlejší. V popisu videa najdete odkazy na odvození vzorců pro transfiguraci trojúhelníku na hvězdu a na analyzovaný obvod simulovaný na stránce Falstaff. Děkuji vám za pozornost.